Je v skutku nádherná. Nemáte tušení, kolikrát jsem vašeho otce o ní žádal. Už jsem přestal doufat, že ji kdy uvidím. A vy najednou. Opravdu nevím, jak vám poděkovat. Pojďte. Já vám teď něco ukážu. Prosím. Vidíte? Má sbírka je kompletní. Všech pět panenek je pohromadě. Zde dobro, tady zlovolnost, utrpení a tady radost. Tedy čtyři city ovládající člověka. A pátou přidám. Je to dvojakost. Mně se ta pana nikdy nelíbila. Vzbuzuje strach. Ne, to je pravda. Dánský řezbář, který ji vyrobil, se jmenoval Kirstensen. A ten prý byl svobodný zednář. Což byl tehdy i sám veliký Mozart. A co jste vy? Jsem tak trochu ode všeho něco. A tak trochu nic. Trochu jako ta loutka. Promiňte mi to, velice rád žertuji. Ale teď mluvme obchodně. Řekněte prosím, co žádáte za tuhle vzácnost? Já nic. Daruji vám ji. Můj otec vždycky říkal, že mu zbylo jen málo přátel. A že vy jste jedním z nich. Bylo to tak? Vy mi skutečně darujete takový dar, aniž byste za něj cokoliv chtěla? Ano. Žádám jedinou věc. Dovědět se pravdu o svém otci. Chci se dozvědět, proč se zabil. A z čeho soudíte, že já vám mohu něco říct? Jste poslední člověk, se kterým se setkal. Mě to řekl náš řidič. Proč za vámi můj otec přišel tehdy? Aby mi nabídl jistý obchod, ale já jsem ho musel bohužel odmítnout. Důvod? Byl jsem v té době už vázán jinou osobou. Kým? To vám nemohu říct. Je to Tano Caridi, veďte. Byl to on, jen mluvte. Ano. Ale smrt vašeho otce on nezavinil. Ani já ho k ní nedohnal. Váš otec se prostě rozhodl. A udělal to, co chtěl. Protože se cítil unavený. A sám. On žil v depresi. To je holá pravda. Jiné důvody nejsou. Úplně všechno dešifroval. Hamburg, Malenwe, Amstelgarten, Rougemont, Flickert, Banville, Neapol. Neumíte si představit pocit sběratele, když poslední kamínek najde své místo a mozaika je tím kompletní. O čem přemýšlíte? Jen tak. I když... Co je tohleto? Taková hra, ale je moc komplikovaná. Jde o vlak, jeho trať vede na místo určení a všude je plná složitých překážek. A to ji hrajete sám? Tváříte se jako naivní dítě. Manžel je jistě šťastný.
Ne. Nehraj tu hru sám. Ale vím jedno, že nakonec vyhraju.